zabírá rychle. Mistrině, mistrová. Madam veliká umělkyně, naše Suzanka. Suzan Merville. Karel Lamač, jméno mé. Ještě než vypukne naše slavnostní natáčení, z celého srdce bychom rádi poděkovali místní olbramovské sokolské obci. Prosím, potlesk! Podstatnou částkou na natočení tohoto nového, velkého, němého, českého, vlasteneckého filmu Maka Friče. Ale rovněž bychom rádi poděkovali našemu milovanému, zbožňovanému CK. Mocnáři!